Tak a tady už se nám to peče. Dneska jsme v Makru, což je taková vesnička nad Makarskou, od které zřejmě vzniklo slovo Makarská. A dneska je tady veliký turnaj v oblíbené místní hře Buče, což je hra, kterou tradičně hrají pouze muži, ale v poslední době už se občas vidí i ženy hrát tu hru. Je to taková nevyzpytatelná hra, trošku jako tenis, protože vítězem se může někdo stát velmi brzy, anebo to taky může velmi dlouho trvat.